Dani, jak ty jsi viděl pozdní odlet letadla do Švédska? Tak já jsem to viděl docela v pohodě, protože vyřešilo se to docela jako operativně. Vlastně jeli jsme hnedka do Brna na hotel, na oběd a tam jsme si odpočinuli chviličku. Šli jsme na trénink, potrénovali jsme a potom jsme vlastně čekali jenom na info, kdy se letí. Pak jsme sedli do autobusu, jeli jsme na letiště a kolem půlnoci jsme byli vlastně ve Švédsku, takže jsme měli dlouhý spánek, potom snídaní jsme měli až do 10, takže pro nás to nebylo úplně jako limitující, si myslím. Ano, dojmy ze zápasu z AIK a pozápasová radost, kdyby zhodnotil, zhrnul? No, tak musím říct, že tam byl nádherný stadion, jako to bylo fakt něco pěkného, vlastně tam nový stadion některé vlastně ty věci, co tam byly, tak jsem ani v životě neviděl. Byla tam vlastně kostka, kdyby jsme hráli v nějaké hale, nějaký hokej. Ale jinak jako fakt jako moc pěkný stadion a i ta atmosféra, nevím, jestli to bylo tím, že to bylo tak uzavřené, ale i ti fanoušci tam vlastně byli hodně slyšet a samozřejmě ta pozápasová radost, ta už byla samozřejmě jenom na té naší straně, nebylo to u toho Stockholmu, ale my jsme si to užili a pokračovalo to vlastně až do letadla. Kdy jsi věřil, že postoupíme? Už po tom prvním zápasu jsem věřil, že to nestratíme. Vlastně ten výsledek 3-0 pro nás byl jako fantastický a věřil jsem, že pokud budeme hrát tak stejně, jak jsme hráli ten domácí zápas, takže to zvládneme. Dnes proběhlo losování. Jak vidíš soupeře ve skupině? Tak jsou to všechno strašně silní soupeři. Vlastně Partizan byli hrát. Mají skvělé fanoušky, výborný manšaft. Nice, tak to tom si myslím, že asi není třeba moc jako hovořit, to je vlastně obrovská kvalita individuální a teď jsem se koukal na tu sestavu, tak tam vlastně přišel Nikolás Pepe z Arsenalu, takže to bude celkem zajímavé, chytá vlastně tam Schmeichel, tak se tam co těším a poslední soupeř samozřejmě je to střed německé Bundesligy, uvidíme, Kasa už mi něco říkal, tak jsem na to sám zvědav, který tam bude bouřlivá atmosféra, protože Leverkusen s Kolínem je největší derby, takže jsem na to sám zvědav, ale myslím si, že to je celkem hratelné a snad pozbíráme nějaké body. No, když se dověděl soupeře, první tvá myšlenka, kolik budeme mít bodů? Tak z domácího prostředí 9, protože doma jsme silní a potom zvenku samozřejmě, ty už jsme něco uhráli, tak já doufám, že ještě pár bodíků přidáme a že nám to bude stačit na postup, ale to se všechno uvidí, samozřejmě není to takhle, je to prostě zápas doma venku a může se stát cokoliv a myslím si, že pokud budeme hrát tak, jak jsme hráli a dáme do toho všechno a samozřejmě poženou nás fanoušci, prodá se stadion, tak ani Nice, ani vlastně Kolín to tady nebudou mít jednoduché. A tobě jak svědčí střídání zápasů neděle čtvrtek? Tak je to náročné, ale myslím si, že je to lepší, než kdyby se trénovalo a tyhle ty zápasy čtvrtek, neděle, už jsem si docela zvykl na to, ten začátek mi přišel docela náročný, ale teďka už je to lepší, to tělo si na to rychleji zvykne potom na tu únavu a odbourává to, takže já si myslím, že nebo kdybych měl mluvit sám za sebe, tak mi to vyhovuje víc než trénování. A teď náš nedělní soupeř Liberec měl výborný vstup do soutěže, ale z poslední dvou zápasů má jeden bod. Co nás čeká? Tak já jsem Liberec viděl vlastně proti Spartě, když jsem se na ně koukal a tam hráli fakt dobře. Presovali a hlavně Kevin Friedek, to je docela velká kvalita, si myslím, uprostřed pole. A jsme mají zkušený tým, trenéra Kozla znám z Ostravy, takže ten určitě bude chtít dobře připravit, chcou hrát fotbal. A pro nás to se nebude nic jednoduchého, ale my hrajeme doma zase a doma doufám, že to zvládneme a nepustíme tady do ničeho. Dobře, tvá pozvánka na nedělní odpoledne? Tak já doufám, že jsme fanoušky navnadili těmi výsledky a postupem do té konferenční ligy a že se přijdou podívat i na ligu a přijde jich co nejvíc, aby nás vlastně tlačili za tím výsledkem. A já doufám, že my i oni si to užijou a vyhráme. Dani, díky za tvůj čas, ať se daří. Taky děkuju, mějte se.